konci únoru probíhaly na našich školách zápisy dětí do prvních tříd. Školy si připravují vlastní zábavní program zkoušek zralosti k výuce, kdy se ověřuje porozumění instrukcím, soustředěnost na práci. Děti by dále měly prokázat matematickou a prostorovou orientaci a sluchové vnímání. K docházce na základní školu Židlochovice se hlásilo 53 dětí. Zajímavostí je také 10 přespolních uchazečů například ze Syrovic, Rajhradu, Sokolnic. Někteří rodiče uvažují o odložení docházky, k tomu je nutné doporučení školského poradenského zařízení a dětského lékaře, a to s termínem do 31. května. Do Hrušovance hlásí 56 dětí, z toho 3,92% přespolních. Pro příští školní rok 2013 až 14 zde budou otevřeny stejně tak, jak v Žilochovicích, dvě první třídy. V obci Vojkovice přišlo k zápisu 9 dětí, z nichž u 6 se předpokládá 1. září nástup do lavic. A jaké dnešní děti jsou? S velkou oblibou tráví svůj volný čas při hrách na počítači. Velmi brzy s přehledem ovládají mobilní telefon, navazují bezprostředně kontakt. Naopak, hodně dětí ještě při nástupu do první třídy nesprávně drží tušku, neumí vystřihovat, zavazovat si tkaničky. Dnešní děti jsou také méně tělesně zdatné, chybí jim dostatečná slovní zásoba a hodně problémů bývá s výslovností. A přestože v tomto věku se řeč dětí stále ještě vyvíjí, je špatná výslovnost projevem nedůslednosti rodičů v řešení těchto problémů. Současnou ekonomickou krizí byla částečně poznamenaná i letošní plesová sezóna. Nejeden pořadatel si posteskl na mírně nižší návštěvnost oproti loňskému roku. Pro většinu spolků a organizací je příjem získaný z pořádání akcí podstatným příspěvkem na činnost. Naše kamera se vypravila na 6. reprezentační ples města Židlochovice, který se konal v Masarykově kulturním domě 15. února. Po zahájení úvodním slovem starosty města se rozběhl společenský program, ve kterém se představily jazzové panenky, příjemným překvapením byla ukázka barmanské show a výrazným temperamentem přispělo do atmosféry večera ohnivé argentinské tango. Bohatá tombola byla ozdobou plesu a celý večer byl provázen hudbou kapely Stop Side Band z Čáslavy. Tradičně nabitý sál Masarykova kulturního domu jsme mohli vidět 23. února při konání maškarního karnevalu pro děti. Letošní novinkou byli kostýmovaní pořadatelé, kteří se neváhali proměnit v čarodejnice, košťata či hejkaly. Na parketě byli k vidění skřídci, princezny, piráti, víly a zvířátka, které přijel pobavit Šáša Viktor. Zdraví Šáša Viktor. No a Šáša Viktor přijel z Brna a Šáša Viktor se vždycky těší na takovéhle tancování a na takovéhle karnevalování, kde jsou prýma děti, hodně masek a hlavně, když jsou šikovní rodiče. Protože když se baví rodiče, baví se děti a pak to jde všechno dohromady. Líbí se mi tady dobře. Hodně. Asi ty písničky. Za čarodějnici. Tradičně bohatá dětská tombola rozářila oči malých výherců. A tohleto publikum, které tady vidím už po několikáté, protože do Židlochovice strašně rád vracím, tak já mám takový pocit, že letos se jim to hodně, hodně povedlo. Hlavně, že se bavili všichni dohromady. Má vážné obavy, že mohou být zavnější. Je 28. února, 9 hodin ráno a teplota ovzduší je 5 stupňů Celsia a zdá se, že je větší zima, o čem svědčí i toto oblečení, které mám zapůjčené od hasičů.
Přestože rtuť teploměru za poslední 3 dny neklesla pod bod mrazu, hladinu rybníku Šejba pokrývá ledová vrstva o tloušce až 10 cm. A to jsou právě výborné podmínky pro hasičský záchranný sbor Jihomoravského kraje stanice Žilochovice, která v těchto 3 dnech nacvičuje postupy záchrany osob z ledu. Začneme tím, že se naučíme používat prostředky provizorní záchrany, které máme, které se dají použít při práci ze břehu. To znamená, zkusíme si házet si pytlík, nějaký lano, klidně s opaskem, s nějakou tou naší ukapovou vaničkou, hadicí, firehák, žebřík. Tyto základní jednoduché pomůcky slouží ke stabilizaci zachraňovaného do doby, než přijde další pomoc. Velkou pozornost věnoval velitel požární stanice Petr Svoboda poučení o způsobu používání bezpečnostní vesty za životu hrozících situacích, kdy je nutná perfektní znalost techniky při uvolnění ochranného popruhu. Se může stát, že zůstane pod jezem, jako chytne se na nějakou překážku, jo, a bude se potřebovat odpotat, proč ho to potáhne tím pádem poru. Takže on, když si takhle odjistí, tak to lano, který mu drží tady na tom, tak tou silou se prostě vyvlíkne, zůstane to na tom laně a on může odplavat. Neméně důležitou částí nácviku bylo poučení o nutnosti komunikace s postiženým, kterého je potřeba nejprve uklidnit a instruovat o tom, jak bude záchrana probíhat. Haló, slyšíte mě? Tady hasiči. Vydržte, hodíme vám hadicí, jo? Dejte si ji pod ramena, jo? Pod ruce. Tak, výborně. Má to možná fungovat, jo? Kromě toho, že teda já jsem byl naštěstí od těch, co se topí, asi dobře dost luxusně oblečený, takže v podstatě akorát trochu mrznou ruky a to jenom prsty, tak si myslím, že jednak je to fyzicky namáhavý, tady ta práce, protože je to sloučení strašně moc faktorů, jako je ledová voda, zima venku, pohyb po tom ledě je taky docela náročný, záleží na tom zachraňovaným, taky někteří jsou takové trošku střední váhy, ale může se stát, může být v té vodě člověk, který má přes 100 kg, takže jako určitě to není žádná strana tady toto. Tak hasiči samozřejmě mají za povinnost provádět různé zásahy, kterým patří v prvotním případě záchrana osob. A ta záchrana osob je natolik rozmanitá, že začínáme, jak jsme třeba dnes, záchranou z ledu, z vodní hladiny, vyprošťování osob z havarovaných vozidel, z výšky, z hloubky, u požáru a podobně. Takže hasiči jsou na tohle připravování, jsou zkoušení jednak u standardních událostí, kterými se denně potýkají, ale jsou události, kterým se často nejezdí. Jako je třeba právě tady ta záchrana osob z ledu, ale kdy je potřeba si udržet tu odbornou způsobilost a ten rutinní přístup vůbec té události, takže minimálně jednou za rok. Hasiči všeobecně, to jsou profesionální dobrovolní, by měli projít nějakým školením, aspoň základních postupů, jak se zachovat vůbec při záchraně osob z ledu nebo z vodní hladiny. Ta činnost musí být opravdu rychlá, účelná, takže nemáme prostor na to nějakým způsobem tady přemýšlet, jak to dotyčného zajistit, vytáhnout ven, ale musí to být pro nás rutina. Právě proto jsou tyhle výcviky, kde my si vyzkoušíme taktické postupy, možnosti záchrany, rozebereme si vůbec tu situaci, jaké nebezpečí tam hrozí pro nás, pro toho zachraňovaného a potom samozřejmě v poslední řadě i ta předlékařská pomoc, která je důležitá. Dnes ráno byli mnozí překvapeni neobvyklým ruchem u kostela. Můžete nám říct, co se tady děje, co probíhá? Takže konečně začínáme opravovat věž, která, myslím, všichni si už všimli dávno, je v havarijním stavu. Takže právě začínáme opravovat tím, že sundáme celou věž tady dolů. A tady postupně se to spraví a později se tou věž dá zpátky nahoru. Pokud už to spravujeme, tak budeme i spravovat celou věž, celý nátěr věže, římsy a také zábranu proti holubům, takové té sítě, bodláky a tak dál. Dobře, a poslední otázku pro vás. Prameny uvádějí, že původní věž měla barokní podobu. Můžeme se těšit? No, já bych si taky přál, protože kostel je barokní, taky k tomu by měla být prostě ta barokní věž, jenomže to je hodně náročné finančně, takže my to určitě nezvládneme po té finanční stránce. Hrubý odhad financí na opravu věže se pohybuje v částce kolem 1,5 milionu korun.
kterou uhradí ze svých prostředků sama farnost. O příspěvek 100 000 korun se pak dělí město Židlochovice a Jihomoravský kraj. Náklady na rekonstrukci báně do podoby původního cibulovitého barokního stylu podle vídeňského stavitele Jana Lukáše Hildebranda by byly několikanásobně vyšší. Já jako stavař to hodnotím, že je to práce hodně náročná. To můžou dělat jenom firmy, které mají s takovou prácou zkušenosti. Mě samotnému si ještě teď klipou kolena, když se na to dívám. Ze zkušenosti víme, že třeba se dělají náročně nějaký mosty, něco, jak to tam lidem spadlo. Takže tady, kdyby to ta firma pořádně třeba ten jeřáb nepodložila, tak se to může někde zamáčnout do země a ten jeřáb se může zhroutit. A i s tím, a i s tou věží. Tak demolice probíhala, dá se říct, podle plánu. A jaké byly komplikace takový běžného rázu. Původní, tedy barokní střecha kostela v podobě klasické báně, byla v roce 1855 stržena vichřicí a poté nahrazena současnou střechou v podobě jehlanu. Ta byla z důvodu rekonstrukce v pátek 12. dubna položena na zem vedle kostela, kde dojde k její celkové obnově. O neodkladné nutnosti rekonstrukce vypovídá mimo jiné i havarijní stav nosných trámů. Že v této chvíli máme věž postavenou na provizorním podstavci z trubkového lešení, který je zhruba 1,20 m nad zemí. Konstrukce věže je postavena na této kostře z trubek ocelových a další postup prací bude takový, že odstraníme pozinkované oplechování, které už je dožilé, protože pochází původně z let asi 1937 předválečných a pozinkovaný plech běžně vydrží 30 roků, takže to už má svoje za sebou. Po odstranění plechové krytiny musíme prozkoumat bednění dřevěné, které je taky částečně už prohnilé, protože už je to za prvé tam zatékalo, za druhý dřevokazní hmyz tam byl v tom nějaký, takže to musíme odstranit. Očislovat tak, jak bylo původně namontováno, odstranit vadné kusy, doplnit je novými kusy a tak to bude, bednění se namontuje zpátky v podstatě v tom pořadí, tak jak bylo, aby tam, je tam dost nápisů ve věži z let oprav a úprav věže, a takže aby to zůstalo historický nějaký doklad, tak aby jsme to tam namontovali tak, jak to bude, tak jak to bylo původně. Tato konstrukce věže je namáhaná víc než klasická střecha, protože je to v ve velké výšce a ty větry a povětrnost vlastně tam působí víc než vlastně v běžné výšce jako střech, jako je tam, ten nápor tam bývá větší. Po ukončení tady těch prací, které děláme tady dole na zemi, to znamená opláštíme celou věž měděným plechem po výměně všech dřevěných prvků vadných. Věž se potom, na věži se nechají, v té plechové krytině se nechají otvory pro zavěšení lan a stejným způsobem, jak jsme věž sundali dolů jeřábem, zase věž dáme s jeřábem nahoru na původní místo.